Lednický jarmark je každoroční předvánoční tradicí. Tančící a zpívající děti z místní mateřské školky, divadélko, country taneční vystoupení, cymbálovka, stánky se spoustou domácích dobrot i ručně vyráběných výrobků již neodmyslitelně patří k předvánoční pohodě obce Lednice. Letos byl však jarmark obohacen o jednu velkou významnou událost. Na náměstí dorazil obrovský dárek od Ježíška a zasahovali hasiči. Naštěstí jen do programu. Hlavním bodem tentokrát netradičně bude převzetí nového hasičského auta, cisterny. My zde máme velmi aktivní hasiče, kteří se zapojují do krajského integrovaného záchranného systému v rámci jednotky EPO 2, čili mají poměrně velké úkoly. Tak jsem rád, že jejich práce bude mimo jiné oceněna tím, že pořídíme i tento nový automobil, samozřejmě nejen z prostředků obce, ale také kraje a generálního ředitelství hasičů. No ale jináč k tomuto jarmarku, on je tradiční a je to poznat, že sem lidé už jezdí, řekl bych na jistotu, je tady hodně lidí, každým rokem snad více, zkušenosti z každého roku se promítají dál, takže já jsem moc spokojený, jak to dneska zde vypadá, jak to bylo připravené. Na dnešním jarmarku se bude odehrávat zajímavý příběh, můžete nám ho povykládat? Tak vzhledem k tomu, že předvánoční čas, tak bylo nebylo, někdy v roce 1884 tady byla založena byla založena jednotka sboru dobrovolných hasičů, tehdy za doby pána z Lichtensteinu. Vytvářela až do dnešní podoby, kdy je z toho poloprofesionální sbor zařazený jako EPO 2, což je víceméně dost náročné už postavení a za tu záslužnou činnost, tak jak má být každý dobrý skutek po zásluze oceněn, tak dneska vlastně hasiči převezmou funglové vozidlo a musím říct, že když jsem se díval do kronik, tak jsem nenašel nikde, že by kdysi historicky funglové koupené dostali. No a jak jsem říkal, že každý skutek má být po zásluze oceněn, tak pan hejtman Jihomoravského kraje rozhodl a udělil 3 medaile Jihomoravského kraje těm nejšikovnějším, nejaktivnějším místním hasičům. Jakou měrou se podílel kraj na pořízení nového automobilu? Já musím říct, že jsem rád, že tenhle program, který je společně s generálním ředitelstvím hasičského záchranného sboru, funguje. Každý den dáváme nějakou část a Jihomoravský kraj se podílel 1 333 000 korunami. Částka je to v skutku nemalá a že výměna vozu byla opravdu zapotřebí, jsme se dozvěděli od velitele jednotky sboru dobrovolných hasičů Lednice. Jaký byl váš předchozí vozový park? Tak do dnešního dne jsme užívali k výjezdu Tatru 815 a dopravní automobil značky Avie. Je zapotřebí říct, že obě dvě vozidla už přesahují stáří víc jak 35 let, takže obměna vozového parku, dá se říct, přišla v pravou chvíli. Musím velmi poděkovat vedení obce za tuhle akci, která se podařila dotáhnout úspěšně do konce. Za to vřele děkuji panu starostovi a vedení obce, které nám s tímhle pomohlo. Za velmi aktivní přístup a dlouhodobou působnost si 3 členové jednotky sboru dobrovolných hasičů odnesli ocenění. Byli to pánové Vlado Ištvanovič, Miroslav Vaníček a Jaromír Kolář starší. Co byste popřál lednickým hasičům? Tak lednickým hasičům bych popřál ještě jedno nové auto, které mají přislíbené, a samozřejmě ty výjezdy, jenom aby byly veselé a nemuseli se vracet od smutných případů a měli co nemít požáru, protože samozřejmě pro nás na Jižní Moravě to sucho je skutečně, bych řekl, hodně smutné a aby se vraceli prostě šťastní a spokojení. Předvánoční a vánoční čas jsou chvílemi klidu a pokoje. A tak věříme, že nové vozidlo nebude muset hned zasahovat a bude mu dopřáno klidného zabydlení v Lednici. Já bych chtěl popřát do nového roku všem lidem, nejen našim občanům, samozřejmě hodně zdraví, štěstí a spokojenosti.